Dobroskladem. Vše o dobru, které nepořídíte na jedno kliknutí, ale jedním klikem můžete podpořit. O dobru, které je těžké dělat a lehké zneužít. Dobroskladem. S moderátorkami a zakladatelkami charitativní organizace Fandi Mámám, Žanetou Slámovou a Petrou Květovou Pšeničnou. Epilepsie, nemoc, pod kterou si většina z nás představí člověka zmítajícího se v křečích v záchvatu. V České republice žije s epilepsií kolem 100 000 lidí. A ač se to možná nemusí někdy zdát, s epilepsií se dá žít běžný život, ať už rodinný nebo pracovní. A právě o epilepsii a o organizaci, která lidem s epilepsií pomáhá, bude dnešní díl podcastu Dobroskladem. Dnes s Petrou Květovou Pšeničnou. A pozvání přijali Alena Červenková, výkonná předsedkyně, projektová a provozní koordinátorka společnosti E. Dobrý den. Dobrý den. A Jan Moraveček, mladý muž trpící epilepsií, který prošel poradenstvím v rámci společnosti E, dnes studuje vysokou školu a taky vypomáhá v nadaci. I vám dobrý den. Dobrý den, děkuji za pozvání. Díky, že jste přišli. Společnost E podporuje lidi s epilepsií a jejich blízké. To možná člověka hned nenapadne, že i okolí člověka, který trpí epilepsií, by mohlo potřebovat pomoc a podporu. O jaké konkrétní podpoře tady mluvíme? A je to otázka jako první na vás, Aleno. Prima, jestli s dovolením možná začnu úplně tím slovem trpí, protože nemůžu se asi identifikovat s tím, že každý člověk, který má epilepsii, trpí tím, že ji má. Takže vlastně ten, kdo žije s epilepsií a má nějaké potíže, potřebuje třeba po čerstvě diagnostikované diagnoze se na nás obrátit nebo neví, na koho se obrátit, tak existujeme my jako společnost E, která provází náročnými životními situacemi a dodává lidem s epilepsií sílu zvládat ty situace. A to prostřednictvím poskytování psychosociálního odborného poradenství, prostřednictvím informačního portálu Epizóna, ve kterém nalezne informace převážně zaměřené na zaměstnávání s epilepsií, protože to je lidmi s epilepsií určováno jako jedno z nejstěžejnějších a nejproblematičtějších témat v jejich životech, kde se nějakým způsobem setkávají s pocity diskriminace nebo stigmatizace. A zároveň u nás najdou podporu například i v realizaci nebo rodiče spíš podporu pro své děti při dětských táborech, ale hlavně pak třeba vzděláváme prostřednictvím besed na školách od mateřských po vysoké. Pořádáme webináře pro veřejnost, ale i pro lidi s epilepsií a zároveň realizujeme virtuální skupiny sdílení mezi lidmi s epilepsií. To nám vlastně COVID umožnil realizovat online, takže jsme dostupní pro vlastně lidi ze všech koutů z republiky. Jaká ta podpora právě pro rodiče je stěžejní? Asi v první řadě je tam to psychosociální odborní poradenství. To je první krok, když k nám přichází někdo, ať je to dospělý, nebo teenager, nebo někdo starší s nějakým tématem a pak se ten pavouk té sítě pomoci rozevírá a dostává se dál. A vlastně nerada bych i zapomněla na sociální podnik Aranžery, což je jeden z velkých projektů společnosti E, který nejenže dává práci lidem s epilepsií, spolupracujeme s nimi přímo, ale vlastně podporuje ze zisku i další rozvoj projektů společnosti E. I k tomuto projektu se určitě ještě během dnešního povídání dostaneme. Honzo, otázka na vás. Můžete potvrdit, vlastně přenést tu svoji zkušenost z vlastní rodiny, ve které žijete, jak moc je důležitá podpora i pro to okolí? Protože asi možná, když se rodiče dozvědí diagnozu svého dítěte, tak zpočátku nevědí, co všechno je čeká. Tak myslím si, že ta podpora je rozhodně důležitá, protože za prvý každej to bere jinak. Znám rodiče, který i když má to dítě epilepsie, tak to vůbec neřeší. A mám jednoho takového kamaráda dokonce, s kterým se znám, ale třeba moje rodiče to brali opravdu vážně a myslím si, že vlastně díky společnosti E se jak mě, tak rodičům ta psychická podpora dostala, takže... A vám konkrétně tedy pomohla společnost E jak? Mně konkrétně společnost E pomohla tím, že vlastně když jsem těch záchvatů měl nejvíc a už sport jsem nemohl dělat a vlastně život se epilepsií už mě vůbec nebavil, tak vlastně mamka kontaktovala společnost E a vlastně díky společnosti E jsme se seznámili s jedním svým kamarádem, který měl podobný příběh jako já. A vlastně i hlavně ten mi pomohl hlavně s těma psychosociálníma problémy, kterých jsem měl asi nejvíc a nejvíc mě to asi na té epilepsii štvalo. Takové to sdílení jste tedy potřeboval a to vám pomohlo. Jak vůbec vypadá ten váš život s epilepsií a jak závažnou formu epilepsie máte?
Tak já naštěstí teda už musím zaťukat, už jsem 2 roky bez epileptických záchvatů, protože možná, nechci říct štěstí, ale u mě byla výhoda, že jsem měl ty ložiskové epilepsie, takže tím pádem se u mě po nějaký době veškerých vyšetřeních, ať už to bylo EEG nebo magnetická rezonance, zjistilo, že je tam ta možnost, abych šel na operaci a to ložisko se u mě dalo vůbec odoperovat. A naštěstí se operace povedla, i když ještě po operaci jsem měl 2 záchvaty, poslední někdy v květnu, a vlastně od té doby už to teďka budou 2 roky v květnu, kdy jsem bez záchvatů, a vlastně tím se ten člověk může vrátit do normálního života. Jak časté byly ty záchvaty předtím a jak moc vás to omezovalo v životě? Tak asi nejvíc mě to omezovalo ve sportu, protože opravdu sport, vlastně i díky sportu, jak jsem říkal, jsme se seznámili s tím kamarádem a vlastně mohli jsme se tak navzájem podporovat. A asi možná nejvíc asi ten sport, ale jako škola špatně jsem si pamatoval, protože čím novější byly ty léky, tak každý působil jinak. Únava při některých, který jsem si bral třeba v 7 večer, tak do půl hodiny začaly působit a já už jsem byl třeba v 8 unavený, jak kdybych uběhl maraton. A tak, no, takže asi nevíc škola a sport. Ale no, pojďme říct, proč vlastně společnost E vznikla, kde se vzala ta původní myšlenka? Společnost E vznikla před 32 lety, to už je dávno. Hmm. A v tehdejší době nebyly dostupné dostatečné informace, jak ani publikace, tak nějaký informace na internetu to nebylo. Takže skupina rodičů, dětí s epilepsií se začala setkávat a sdílet mezi sebou právě ty těžkosti, které je v životech provázely, a začaly vlastně vydávat informace, sdružovat se, a to byla ta prvotní potřeba, šířit je dál, sdílet společně a nějak to společně zvládnout. Dneska už je ta informovanost obecně lepší, a to aniž by musel někdo kontaktovat vaši společnost, dostává se rodičům, pacientům dostatek informací a potřebných materiálů třeba od lékařů a lékařek? Domnívám se, že to je nesrovnatelný. Já to teďko můžu porovnat, protože jsem úplně na začátku nebyla, ale ta dostupnost informací, dostupnost péče, prostor pro sdílení, pro informace jak od lékařů, tak od dalších odborníků je nesrovnatelně lepší. Ještě by bylo určitě potřeba dodat, co přesně tedy nemoc, co přesně epilepsie je. Můžete ji popsat v krátkosti? Epilepsie je neurologické onemocnění. Je to soubor neurologických onemocnění, které se projevují opakovanými epileptickými záchvaty. Ty epileptické záchvaty mají různou podobu, různou frekvenci. Každý z člověka s epilepsií potřebuje různou péči, takže i ta intenzita záchvatu, i ten dopad na život člověka je velmi různý. Honzo, kdybych se zeptala vás, co byste řekl o tom, co epilepsie je? Já bych teda řekl to něco podobného jako paní Červinková, jako Alena, ale myslím si, že se hodně, jak už jsem tady zmiňoval, nejvíc to má na člověka dopad v tom psychickém, že vlastně ty záchvaty, i když vás omezují ve spousta ohledech, tak vlastně někdo, kdo tu nemoc bere vážně, jak už jste říkala vy, třeba rodina, tak i ten, kdo má epilepsii jako samotnej, tak si myslím, že hodně na tu psychologii a na ty psychické dopady na toho člověka se zapomíná. Já si pamatuju, že jsem jednou dělala rozhovor s lékařem, který se zabývá epilepsií, a říkal mi, že lidé, kteří mají epilepsii, nemají rádi, když se jim říká epileptici, epileptik. Je to pravda? Je to označení, které berete nějakým způsobem jako hanlivé, nebo proč? Tak myslím si, že teď už se za to tak nestydím, ale jako když poprvé vlastně to ještě nebyla společnost E, ale když jsme se o tom s mamkou bavili, když těch záchvatů bylo hodně kolem toho 15. roku, tak, že bych měl vstoupit mezi nějaký epileptiky, tak jsem na ní koukal s očima otevřenýma úplně a říkal jsem si, proč, jako já jsem epileptik, ještě se tím budu někde chlubit, ještě vstoupím do nějakého spolku nebo něco podobného. Tak ale vlastně díky tomu, že jsem pak vstoupil do společnosti E, tak jsem se té epilepsie vlastně i zbavil. Jako. Kolik těch záchvatů jste tedy měli přes ten den třeba? Dá se to říct, abychom dokázali ukázat tu nemoc jako takovou? Já jsem nebyl teda ten typ epileptika, který to má několikanásobně za den. Mám třeba kamarádku, která to má pravidelně každý den ráno v 8 hodin, nebo ne přesně v 8, ale každý den ráno ještě třeba před snídaní. Ale já jsem byl typ epileptika, který to měl třeba 3x, 4x do měsíce, takže
ne jako nějak extra málo, ale zase ne nějak extra jako hodně. Ještě máme s Alenou právě kamaráda, který to naopak nemá každý den, ale který to má třeba, dejme tomu, třikrát za rok, což já jsem taky neměl, ale u mě právě nejhorší bylo to, že to způsoboval ten sport a ty záchvaty vlastně byly vyvolány něčím, co jsem měl rád jako nejradši a trávil s tím nejvíc času. A dnes už běžně sportujete, už tam není žádné omezení? Dneska už běžně sportuju, už tam není omezení žádný naštěstí, ale kdybych rozhodně se měl vrátit o pár let zpátky, tak rozhodně aspoň vím, že mi to dalo to, že jsem při tom sportu rozhodně opatrnější a pořádně si rozmyslím, než do něčeho jdu, ať už je to závod nebo trénink. Dnes studujete vysokou školu, co konkrétně? Trenér. Takže jste zůstal věrný sportu. Vybíral jste teda, nebo to byla moje otázka, jestli jste vybíral tu školu s ohledem na svoji nemoc, takže očividně vlastně ne. To jsme tady řešili s Alenou těsně předtím, než jsme k vám šli teď, ale já jsem původně chtěl jít na zdravotnického záchranáře a i když jsem se před vlastně teďka rokem zbavil té epilepsie vlastně už oficiálně, že jsem měl nárok na řidičský průkaz, a už vlastně jsem nepatřil mezi ty jako epileptiky, který chodí pravidelně na magnetickou rezonanci a vyšetření, tak jsem strašně chtěl být záchranář. Strašně rád jsem pomáhal, nebo to dělám i teďka, jako strašně rád pomáhám lidem, ať už jde o cokoliv, ať už jde o epilepsii, nebo cokoliv jiného, tak prostě jsem chtěl jít na zdravotnického záchranáře, ale protože právě už jsem měl tu zkušenost s tou epilepsií, tak mi to pan profesor úplně nedoporučil a proto jsem si právě vybral radši toho sportovního trenéra. Aleno, otázka směrem k vám. Co si lidé nejčastěji myslí o epilepsii a o lidech, kteří epilepsii mají? S čím se setkáváte? Jaké jsou názory možná, co si myslí o tom, když má člověk záchvat? Vědí, jak pomoct například, nebo co mají dělat? Určitě to vědí víc než právě před těmi 30 lety a my se nejenom lidi s epilepsií, ale i veřejnosti ptáme na to, jak vnímají spolupráci s člověkem s epilepsií. Já teďka třeba vytáhnu to téma spolupráce se zaměstnávateli, kdy jsme před rokem realizovali výzkum na téma epilepsie a zaměstnávání. Ptali jsme se právě, jak si představují spolupráci s člověkem s epilepsií. Obecně přes 50% lidí v tom dotazníku vlastně nám do toho vstoupilo 1000 lidí. Získali jsme odpovědi od 1000 lidí, z nich přibližně 50% byli samotní lidé s epilepsií, ale ve většinou jak lidé s epilepsií, tak i veřejnost se domnívá, že člověk s epilepsií je nějakým způsobem jako diskriminován. Pocit nějaký diskriminace vnímá jak veřejnost, tak i samotný člověk s epilepsií. Zaměstnavatelé nebo kolegové lidí s epilepsií považují člověka s epilepsií za rizikového. Takže se obávají nějakých rizik, že může nastat nějaké riziko a ta rizika vyplývají nejčastěji z toho, že vlastně neví, co to znamená, co znamená spolupracovat s člověkem s epilepsií, jaká rizika při spolupráci jsou, jak poskytnout první pomoc. Ale zároveň je dobré, že lidé s epilepsií, ať se to vnímá, že svoji nemoc tají, tak pouze 1/3 z nich, kteří do toho dotazníku vstoupili, skutečně na pracovišti svou nemoc tají. Takže vlastně nám z toho vychází i ve spolupráci, v přímé práci, že čím dál tím víc otevřeně o své epilepsii mluví, což my vlastně doporučujeme, že díky tomu pak obě dvě strany nemusí mít strach z potenciálního záchvatu. Protože ten strach z toho, že nevíme, kdy přijde ten záchvat, v jaký intenzitě, jak tomu člověku pomoci, co udělat, je právě možná tou překážkou a obavou. Takže vlastně tohle je něco, co může pomáhat. A samotní lidé edukují své kolegy, což je skvělý, že se děje a že nám dávají dobrou zpětnou vazbu a umí i kolegové poskytnout první pomoc. To znamená, že ideál je, když člověk přijde a řekne, já mám epilepsii, může se stát to a to, prosím, zachovejte se tak a tak. No, ideál by to byl. Zároveň zkušenosti mnohých lidí s epilepsií zase jsou takový, že mají obavy, protože dospěli nebo zažili někdy negativní reakce. Skutečně dostali třeba výpověď z práce. Museli změnit. I to se děje zaměstnání. Skutečně kvůli této skutečně nemoci. Se to děje. Ano, děje se to. Máme takové informace, vlastně i komunikujeme s firmami, píšeme jim nějaké podněty k tomu, aby změnili své chování, takže i takovouhle podporu třeba i do právního HR oddělení zasíláme. Co bývají ty důvody, které firmy zmiňují, proč rozvážou tedy ten zaměstnanecký poměr? No, my se můžeme domnívat, protože oni to oficiálně neřeknou, že to je právě kvůli epilepsii. My se to přesně nedozvíme. Je to prostě domněnka, ale ti lidé nám to sdělují. Honzo, vy máte zkušenosti s tím, že mluvíte o epilepsii, pomáháte právě v rámci společnosti E. Jak konkrétně?
tak společně s Alenou asi po roce, co jsem byl už součástí společnosti E, tak jsme právě s tím mým kamarádem, se kterým jsme se přes společnost E seznámili, jsme se dohodli s Alenou a s ním, že začneme dělat besedy pro školy anebo pro různé firmy, které se chtějí o epilepsii něco dozvědět nebo kteří to dokonce potřebují, ať už jde o pedagogy nebo učitele. A vlastně díky tomu se snažíme s kamarádem a se společností E vlastně informovat ty lidi o epilepsii, jak z toho teoretického hlediska lékařského, tak i z těch našich zkušeností, co my dva máme s tou epilepsií. A jaké jsou reakce od okolí a jaké vlastně byly tehdy, když jste ještě měl tedy ty záchvaty? Jo, tak myslím si, že pro mě to bylo asi jako procházka do kostela, že jsem se mohl konečně někomu svěřit a vlastně i díky té besedě jsem se o tom nebál mluvit jako před lidma, což mě osobně jak s Alešem, tak při těch besedách dost pomohlo. A ty reakce lidí, kteří vás poslouchají, tak setkáváte se s tím, že si řeknou, to je něco, to jsme vůbec netušili a teď už víme, jak se zachovat příště, pokud někoho takového potkáme, stane se něco třeba i na ulici. Jo, protože myslím si, že i vlastně ty naše zkušenosti, které děláme nejenom s tím kamarádem, ale těch lidí je spousta dalších, tak vlastně přišli ty lidi na to, že každý jsme jiný. Prostě i když existují prostě základní dva druhy epilepsie, tak vlastně u každého je ten průběh jiný. Ten počet těch záchvatů je taky jiný a vlastně pak jim sdělíte ty omezení, které se s náma spojují, každý to máme taky jinak a vlastně i díky tomu bych řekl, že se toho od nás můžou hodně dozvědět a že ta beseda se nedělá pro nic za nic. Posloucháte podcast Dobro s kladem. Dnes si povídám s Alenou Červenkovou, výkonnou předsedkyní, projektovou a provozní koordinátorkou společnosti E a s Janem Moravečkem, s mladým mužem, který měl epilepsii, prošel poradenstvím v rámci společnosti E, dnes studuje vysokou školu a taky pomáhá v rámci společnosti E. Aleno, vy už jste zmiňovala na začátku dnešního podcastu různé projekty společnosti E. Mě velmi zaujala ta vaše aranžérie, o které jste mluvila, protože to vlastně se pojí i s tím, co jste říkala před chvílí, že je velmi těžké a složité někdy najít pro člověka s epilepsií práci. Jaké jsou ty oblasti, které jsou skutečně zapovězené a kam člověk možná ani nemíří, protože má obavu, ale vy víte, že by se to dalo vyřešit? Těch oborů je strašně velké množství. Ono už, když člověk s epilepsií, mladý člověk hledá jako vlastně studijní obor, tak když se potom začnete do vyhlášky, tak je to velmi omezující a limitující. Těžko pracovat u strojů, vlastně i v kuchyni, s nástrojema, vůbec jako nějaký průmysl, těžký průmysl. V těch oborů je opravdu spousta. Honza vlastně měl vysněno, že se stane zdravotníkem, záchranářem. To je nepřeberné množství. Asi se to právě liší asi v rámci závažnosti. Přesně tak. Intenzita záchvatu. Jo. Někteří lidé mají třeba záchvaty jenom večer, pak je to třeba neomezuje, ale práce při směnách, která je poměrně obvyklá, tak ta je taky samozřejmě omezující. Na druhou stranu, pak když třeba ten člověk je běžně zaměstnán, nemá epilepsii a najednou ve svém produktivním věku onemocní epilepsii a třeba v rámci zaměstnání musí změnit místo anebo třeba přestane pracovat na směnách, tak se děje to, že třeba ty kolegové si říkají, proč já teda musím místo něho chodit na noční směny a to jsou vlastně jako konfliktní situace, které vlastně, když nejsou dobře komunikovaný, přináší různý problémy. V rámci aranžérie tedy zaměstnáváte koho? U nás v aranžeri zaměstnáváme nejen lidi s epilepsií, ale záměrně zaměstnáváme i další osoby. U nás často pracují právě i maminky dětí s epilepsií nebo těžce nemocných dětí. Pro něž je jako opravdu to je skupina, která je taky, jako řekla bych, zapovězená v podpoře, málo se na ní myslí. Zároveň seniori, ale i další lidé bez ohledu na diagnózu. Vlastně nechceme vytvářet u nás nějaký segregovaný prostředí, jako dílnu jenom pro lidi s určitým handicapem, ale záměrně vytváříme prostředí co nejpřirozenější, tak aby ty lidi od nás mohli přicházet do zaměstnání jinam, ale zase pro nás je náročný ty lidi pouštět dál, protože když už se konečně u nás zaučí a jsou kvalitními pracovníky, tak v rámci jako vůbec obratu biznesu, aby fungovala aranžérie a generovala zisk pro rozvoj dalších projektů, se dobrých pracovníků neradi zbavujeme. Jak náročné bylo vymyslet takový business model, protože je to asi
docela podstatná část příjmu, předpokládám, celé společnosti, nebo jakým způsobem jste financováni? Asi ani ne tak příjmu, ale v obratu. Je to podstatná část. Jak jsme financováni? Jsme financováni díky grantům, dotacím ze státní správy, ze soukromých zdrojů, díky sponzoringu a díky individuálním dárcům a díky sociálnímu podniku. A jsem strašně ráda, že ten počet individuálních dárců a firem, který nás podporují, a stejně tak třeba COVID nám přinesl zákazníky do oranžerie v takové míře, že jsme se ani nedovedli představit, že nás vlastně tyhle lidi podrží, protože my jsme ze dne na den v roce 2020, v březnu, kdy došlo k lockdownu, přišli o 95% zakázek a nebejt individuálních zákazníků, tak nevím, jak bychom přežili. Takže všem velký dík za to, že s námi jdou tou cestou. A jaký byl začátek aranžerie? My jsme jako sociální pracovnice vůbec nic nevěděli o podnikání a pustili jsme se do toho, takže to bylo jako... Docela časté v nezisku, mám pocit, jo, že parta dobrovolníků začne něco dělat. Jo, ono to hlavně nebyl jako dobrý nápad, že bychom si vymysleli, ono to vzešlo vlastně z potřeb samotných lidí s epilepsí, což je naším cílem, hlavně spolupracovat se samotnými lidmi s epilepsí, jako je Honza a i další, vlastně to je motor naší spolupráce a chceme hlavně, aby právě lidi s epilepsí byli hybateli těch projektů a vlastně autory těch projektů, takže chceme, aby byli součástí, a protože v mnoha aktivitách, které byly nabízené v té době ve společnosti E, bylo právě aranžování květin tou, která jako uspěla. Lidé se vraceli, chtěli a pořád opakovaně vlastně projevovali zájem a byli lepší a lepší a zručnější. Tak jsme si řekli, to má takovou kvalitu, že to můžeme zkusit prodávat. A tak jsme se pustili do sociálního podnikání a byly to jako hodně velký kotrmelce. Je za náma obrovský kus práce, hodně velká investice času, síly, energie i peněz, ale naštěstí se vyplatila a vlastně díky aranžerii zlepšujeme nejen těm pracovníkům v aranžerii jejich životy, ale zároveň vlastně z aranžerii vždycky informujeme o tom, co je epilepsie, jaké je to žít s epilepsií, informujeme, vlastně šíříme osvětu a nějakou formu destigmatizace. Je způsob to sociální podnikání toho, jak správně a ideálně ufinancovat neziskový sektor? Je to jedna z cest. V našem případě řekla bych a vnímáme, že například třeba potraviny. Jo, skvělí kolegové, kteří vyrábí těstoviny a mají odbyt, pravidelný odběr, vědí, jaký jako obnos zakázek bude. To je, řekla bych, ještě jako perspektivnější než květiny, které jsou nezbytný zboží. Květiny v čase, kdy je krize, tak si lidi spíš nakupovat nebudou, potraviny ano. Takže řekla bych, že záleží hodně na produktu, který produkujete, ale na druhou stranu po naší zkušenosti máme rozhodně je jako tvrzení, že sociální biznis není jako biznis jako takový, že si musíte vybrat, jestli budete dělat spíš sociální práci a podporovat ty lidi a rozvíjet třeba právě tu destigmatizaci a osvětu. Ale kdybychom chtěli generovat zisk, tak víme, že v počtu zaměstnanců, který i v rámci třeba dohod o provedení práce máme teďka 16 za rok, tak kdybychom, že bychom stejný obrat dosáhli třeba ve 3, ve 4 lidech. Takže úplně o biznesu to není. Jak náročné je vést takovou organizaci? Co všechno musíte řešit? Možná si to člověk nedokáže představit, ale je to v podstatě firma. Jo, řekla bych, že je to úplně jako třeba sociální podnikání v uvozovkách, nevnímám, že by byly nějaké odlišnosti. Je to biznis jako každý jiný, ale máte tam ten mezičlánek toho člověka s epilepsí. Ani jsem neuvažovala nikdy, jak náročný to je vést organizaci neziskovou a co všechno dělám. Náročně to skutečně asi jako jakákoliv jiná práce. Nemám pocit, že bych dělala něco specifického, jako že by to bylo poslání. Prostě dělám od toho, že s vámi tady hovořím a zastupuji a účastním se osvětových aktivit a koordinuju práci, realizuju fundraising, který získávám peníze, zastupuji organizaci až po to, že teda komunikuju s účetní, pracuji s jednotlivci v týmu, ale třeba i zajišťuji, aby se vyměnily zámky, aby se vyřešil odpad na toaletách. Takže i tohle koordinuju, jestli budeme mít uklízeče, vyčištění koberců, to jsou věci, které u nás taky nějakým způsobem vnímám a koordinuju. Honzo, co vy plánujete do budoucna po studiu, kam se budou ubírat vaše kroky? Už máte jasno a budete třeba i dál pomáhat v rámci nezisku, ať už to bude společnost E nebo cokoliv jiného, dělat tu osvětu?
To je docela těžká otázka, nevím, jestli dokážu zodpovědět, ale rozhodně bych chtěl se společností E uspořádat nějakou sportovní akci, která by výtěžek z ní, který by právě šel, ať už to bude jakákoliv pražská nemocnice, ale hlavně, aby šla pro epileptiky, kteří se léčí s epilepsií, anebo pro jejich rodiče, pro které, jak jste už říkala, to je strašně těžký. A vlastně řekl bych, že ve většině případů to rodiče nesou i mnohonásobně hůř než samotní epileptici. Co vzkázat lidem, kteří mají epilepsii za vás, Honzo? Co byste řekl třeba, nebo co říkáte na těch svých besedách? Na těch svých besedách většinou z začátku začínáme právě tou teorií, kdy vlastně s náma chodí někdo z lékařů, který vlastně představí tu epilepsii z teoretického hlediska, jak tady už trošku nastínila Alenka. Ale pak vlastně každý z nás, podle toho, kolik nás je, řekneme ten náš příběh a pak je možnost lidí se ptat na ty dotazy, jako třeba nejčastější dotazy na nás jsou, jak probíhaly ty vaše záchvaty, kolikrát jste to měl, anebo na jakém nejhorším místě jste dostal například epileptický záchvat. A na jakém? Kdybych byl ten svůj kamarád, tak řeknu v posteli, ale za mě asi to bylo pole, jako. Kde jste byl sám? Kde jsem byl sám a šel jsem si právě, no, ne úplně na pole, ale jako kolem pole jsem běžel a dostal jsem na něm epileptický záchvat a vlastně, když jsem se z toho záchvatu pomalu, asi kdo má epilepsii nebo měl, tak ví, že se z toho jako záchvatu probíráte, tak nejste úplně jako hnedka plný energie, ale jste strašně unavená, nebo já jsem to tak aspoň měl. Byl jsem unavený a vlastně najednou se nade mnou probudili dva pánové, nebo objevili dva pánové a říkali, tyjo, kolik jsi z té trávy dneska dal, takovou kvalitní bychom taky chtěli. A nebo na plese, to taky, jako na to mám spoustu krásných vzpomínek a takových bylo spousta, jako. Možná ještě by mělo zaznít asi, pokud neznáme člověka, toho blízkého, který mívá epileptické záchvaty, ale setkáme se s tím, že někdo má ten epileptický záchvat, jak se zachovat, ať už to bude někde přesně na plese nebo někde na ulici? Rozhodně si myslím, že by ten člověk, s tím jsem se setkal několikrát, by, kdo se snaží pomoct, tak by neměl panikařit, protože pokud toho svého kamaráda známe a víme, že má epilepsii, tak co třeba mě vadilo, neříkám, že to je špatně, ale třeba když se i hned vlastně volala při tom mým epileptickým záchvatu sanitka, protože vlastně lidi se vám snaží samozřejmě pomoct, to chápu, ale pro mě to třeba pak znamenalo vyplňovat revers a vlastně slíbit doktorovi v sanice, že jako budu hodnej a vlastně už nebudu ten den třeba sportovat, abych nevyvolal další, ale rozhodně první je, myslím, abych odpověděl, nepanikařit a druhý rozhodně koukat na hodiny, protože jakmile to přesáhne ty 3 minuty nebo pět minut, tak rozhodně už ten záchvat není ledahakej a jako už se prostě musí zahájit první pomoc. No. Do těch 5 minut to odezní a pak zavolat záchranku. Pak, když záchvat neodezní do 5 minut, tak je potřeba zavolat záchranku a záchranku vždycky volejte v momentu, kdy toho člověka neznáte a zároveň ještě jenom doplním Honzu, určitě tomu člověku nikdy nestrkejte nic do úst, nějak mu nebraňte v pohybech, ať má jakékoliv, samozřejmě pokud je někdo schopen identifikovat, že je člověk záchvatu, ale přitom jde třeba do silnice nebo tramvaj, tak určitě zabraňte tomu, ale pakliže má ten velký křečový záchvat, který si většinou lidé představují, tak nebránit v pohybu, protože tomu člověku můžete ublížit a leda pak, když třeba odstraňte taky z jeho okolí nějaký předměty, o který by se mohl zranit a pokud třeba leží na podlaze, kde si třeba může zranit hlavu, tak potom něčím velmi jemným, ne žádný velký polštář, podložit hlavu. A pak, když po těch pěti minutách záchvat odezní, tak toho dotyčného zkontrolovat, jestli dýchá, vyčistit mu dutinu ústní a nechat ho odpočívat na boku a vlastně spíš se ho pak zeptat, co potřebuje. Náš podcast se jmenuje Dobro s kladem, ale no co říct na závěr dobrého? Máte nějaký třeba příběh s dobrým koncem, co vás v poslední době zasáhl, zaujal?
No, mě vždycky dojímá to, že lidé mají důvěru se na nás obrátit a vlastně s těmi těžkostmi se na nás obrací a někdy je to velmi náročný, protože strach je takový jako jmenovatel, který provází epilepsii a to jak u lidí s epilepsií, tak u veřejnosti. Takže co mě běží hlavou? Mluvit. Otevřeně mluvit, říkat svoje potřeby, ptát se, projevovat zájem, protože společně se to dá zvládnout. Honzo, stejná otázka na vás. Tak sakra mi to Alena sebrala, ale rozhodně mluvit, to je první věc a snažit se společně třeba s těma rodičema nebo příbuznýma, když třeba něco ten epileptik dělá rád, tak snažit se mu vyhovět a najít nějakou vhodnou cestu, aby vlastně i nadále i s tou epilepsií v tom mohl pokračovat. Dnešními hosty podcastu Dobroskladem byly Alena Červenková, výkonná předsedkyně, projektová a provozní koordinátorka společnosti E a Jan Moraveček, mladý muž, který dříve měl epilepsii, student vysoké školy, který dnes pomáhá v rámci společnosti E a radí lidem v podobné životní situaci. Já vám moc oběma děkuju za to, že jste přišli, že jste si udělali čas na osvětu ohledně této nemoci a že jste se podělili o své zážitky a taky o své zkušenosti a přeju vám, ať se vám i nadále v tomto ohledu a v této aktivitě daří a pomůžete tak co největšímu počtu lidí, kteří vaši pomoc potřebují. Díky a mějte se hezky. Moc děkujeme za pozvání. Děkujeme taky, hezký zbytek dne. A loučí se s vámi taky Petra Květová-Pšeničná, která vás dnešním dílem podcastu Dobroskladem provázela. Dobroskladem si můžete poslechnout na platformě YouRadio Talk a nové díly tam najdete každé úterý a taky nás uslyšíte na Rádiu Z. Díky za vaši přízeň.